I'm going on during this time. I feel there's no one to save. Oh, wait. This all and nothing really got away. You're driving me crazy. Dobrý večer. Musela být asi hodně teplo, víte? Nejhavější léto 50. let. Mám takový pocit, že jste se zase cítili. Byli jste spolu v kupce sena. V kupce sena? Zapomněla jsem v minulosti knihy. Jsem z toho 11. století a vím, jak vypadá dívka, když vyleze z kupky sena. Zmate nás, teď už je brdo. Doufám, že to bude bez následku. I'm going under in this time. I feel there's no one to turn to. Ukaž, jsi v pořádku? Co se ti stalo? This all and nothing way of loving, go be sleeping without you. Považovali ji za jeho milenku a její popis překvapivě odpovídá tobě. To nic neznamená. Proč mu tak nedůvěřuji? Nemám rád, když mě někdo žije. Zvlášť holka, která se mi jeden den měší na krk a druhý den mě nechá zmlátit. O čem to mluvíš? Nehraj to na mě, viděl jsem tě s Paulem de Villiers 1912 před kostelem. A to ve velmi důvěrném rozhovoru. Cože, já s Paulem a to jsme se muchlovali nebo co? Ne úplně, ale skoro. Kdo ví, co bylo pak? To nemůže být pravda, vůbec jsem tam nebyla. Ale jo, v tom byla jsi tam. A připravila se mi past. To bych neudělala. Proč jsi tam vlastně byl? Gwen. Paul chce jim tvou krev. Kde on je? Paul de Villiers rozhodně není můj typ. A pro všechno musí existovat vysvětlení. Vážně? A to zní? Je prostě hrozně těžký poznat, komu můžu věřit. Chci, abys mi věřila. Mě věřit můžeš. Miluju tě. Vždycku. Proč máš přede mnou tajemství? Jak se mám vyrovnat s tím, že mě jednu chvíli líbáš a ve druhé se druhý hráš opovržlivě? Nechávám si od tebe všechno líbit a na to já vážně nejsem zvyklý. Mluv se mnou. Takže je konec? Ok, Ben. Ten jsou nevyspytatelný. Tak jako ty. I was getting kinda used to being someone you loved.